A pánové, a nyní přivítejme nejlepší závodníky. Hello, ladies and gentlemen, welcome to the athletes. Na třetí místě se umístil reprezentant Norska. In first place, representing Norway, Anders Jakobsen. Na druhém místě se umístil reprezentant Německa. In second place, representing Germany, Martin Schmidt. Na první místě se umístil a fit mistrem světa se stává reprezentant Švýcarska. In first place, an FIF world champion, representing Switzerland, Andreas Kisser. Ivana Trump. Květiny za druhé místo předává legenda českého skokanského sportu pan Miloslav Bělonožník. Presenting the flowers for the second place story, the legend of skokanský jumping. Květiny za třetí místo předává pan Lukáš Sobotka, předseda Českého svazu lyžařů. Presenting the flower for the first place winner is Lukáš Sobotka, president of the Czech Ski Federation. Dámy a pánové, gratulujeme vítězům závodu TIS mistrovství světa v klasickém lyžování Liberec 2009 ve skoku na lyžích na můstku HS 134. Once again, we congratulate the athletes in the competition, men, this guy 134 meters.